Okej, lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady máme speciální takový video, který jsem v životě ještě netočil a vlastně jsem neviděl, že by někdo takovýhle koncept točil. Natočíme si reakci, ale nebudu jako všichni ostatní sedět doma za počítačem. Já totiž jsem si vzal ten počítač ven. Že to nikoho ještě nenapadlo předtím, co? Dřív, než půjdeme na video, hoďte tady odběr, hoďte mi like, sledujte mě na Instagramu, na TikToku, hoďte tady follow všechno, co máte udělat. Zvoneček zapněte. First take intro, to jsem nečekal. Kdybyste se divili, že ta kamera takhle se hejbe, kamkoliv já se pohnu, jo, tak to není, že bych investoval 10 000 do takového toho glidecamu, nebo jak se to jmenuje, aby se mě to točilo. Já jsem investoval přesně 0 korun, ale spoustu času do mý přítelkyně, který je za kamerou. Takže jí hoďte follow na Instagramu. A co dneska točím, jste určitě poznali z názvu videa. Bude to reakce na moje starý faily. Máme jich spoustu, takže už to nemůžu okecávat. Jdeme na to. A teďka určitě se ptáte, kde to jsme. Jsme na legendárním spotu na Sokoláku tady v Říčanech. Jsme tady z toho důvodu, že první fail, který si pustíme, je odsuť. A rozbil jsem si tady slušně trošku. OK, jakože musím říct, že na tomhle záběru vypadám, jako bylo mi asi tak 15 let, takže vypadám trošičku mladší, trošičku menší, ale sami můžete vidět, pamatuju si, že jsem tady šel double full, točil mě Mickey, byli jsme si tady zaskákat a trošku mi to úplně jako nevyšlo. Takže jsem dopadl přesně takhle. Sedřel jsem si kolena a ještě jsem maličko sežral tady šerku. Přesně tohodle. Máme to tematický, viděli jste šterk, viděli jste první fail. Jdeme na další fail, OK. Další fail, který uvidíte, se odehrál přesně tady. Když jsem vymyslel, jelikož to jsem prostě já, vymyslel jsem takovou věc, že tady skočím na tady ten provaz, udělám side flip a dopadnu sem. Jo? To byl ten stejný den, to jsme tady zase byli s Mickey. Mickey říkal, nedělej to, je to špatný nápad. A já, kámo, to dám, pane bože. Jdeme na to, OK. Dopadlo to takhle. Jo, zadebil, prásk. Dobrý. Jakože. Dva faily z jednoho dne, content jako svině, takže tak, z toho jsem měl jenom sedření holeně, pak už jsme si řekli, že je čas toho nechat a šli jsme někam jinam. Další fail, který tady máme, je tady z Říčanského státního gymnázia, když jsem tam chodil k Ivě Mráčkový do APDT parkourového kroužku a učil jsem se backflip 360 z kozy. Ano, podle toho asi, o, takhle, já nevím, jestli to tam je vidět, já vám to tady stopnu, ale v tenhle moment, když jsem dopadl na tu zem, tak jsem si extrémně, fakt jako extrémně jebnu hlavou o tu kozu. Další, který si pustíme, mám dokonce z dvou záběrů a je to fail, když jsme točili s Tarasem, fakt jako jeden z mých asi nejslavnějších, možná nejslavnější fail, který se mi stal a... Ale prostě jdeme na něj. Akce! Tady slyšíte Tarase, který řve akce, já přicházím jako největší týpek, jdu rovnou dolů, uklouzne mi ruka a prásk! A už je jenom v pozadí slyšet moje svínění, protože já jsem si extrémně vyrazil dech. To byl fakt jeden z nejhorších failů, který se mi v parkouru staly. Tady ten, já jsem si nikdy nic nezlomil, ale tohle fakt bolelo. 3 týdny jsem nemohl prostě zvednout ruku, měl jsem úplně fialový celý bok. Pustíme si to ještě z druhého záběru. Vidíte tady ho, který tam vlevo přichází, točí mě. Já se skakuju, ujede mi ruka, prásk. A Mickey s ryčím už tam přibíhá, ty k***čo. Hele, tady to je fail, ke kterému už nemám nic moc co říct, ten už jste viděli milionkrát, takže jdeme rovnou k dalšímu. Proč si chtěli jsme na Komenském náměstí natočit takovou hustou flow, kde první poběží Richie, který neslyší Mickeyho, že už točí a běží teďka. Tak jo, Richie běží, přeskočí strom, skočí salto a já se rozebíhám v pozadí a uklouzne mi noha a prask. Ty krávo. Nejhorší je, že na těch failech vždycky to vypadá strašně a bylo to vlastně všechno celkem v pohodě. Jak vidíte, já jsem se oklepal, zvednul jsem se, byl jsem úplně v klidu, tričko survive, prostě všechno přežije, takže... Další fail, na který se podíváme, tak je fail z Tary Campu a je to další legendární fail, pokud jste ho neviděli, tak nevím, co jste celou dobu dělali, ale jdeme rovnou na to. Kluci skáčou a teďka běžím já, chci být frajer, skočit přes zábradlí a prask! Yes, jakože vidíte na konci ten můj pohled už jenom z toho, to je v prdeli. Naštěstí to bylo v pohodě, protože i majitelka kempu řekla, že to zábradlí je hrozný, takže vlastně nakonec to bylo bez jakýkoliv pokuty a vyšel jsem z toho v pohodě jenom s odřenou prdelí a zádama. U tohohle failu vám musím říct, že je to další z těch failů, kdy mi všichni říkali, Honzo, nedělej to, a Honza řekl, jdu do toho. Chtěl jsem jít rozeběhnout se a skočit korka z skokanského můstku do vody a přetočit to do backflipu a dopadlo to takhle. Jo, dal jsem si tam ručník, aby mi neuklouzla noha, takže Honza nad tím přemýšlel a rozbíhám se, švihám kork, přetočený prask. Jakože tady to byl jeden z největších placáků, který jsem kdy povedl. Není to takový fail, nic se mi nestalo, ona u většiny failů, který uvidíte, se mi nic hroznýho nestalo, ale bolelo to.
Bylo to ještě následujících pár dní, potom jsem měl zase úplně celý rudej obličej a břicho. Další fail je z úplně stejného dne, prostě to byl den, my jsme jeli do Mladý Boleslavy, já jsem tam byl poprvý v životě, jeli jsme oslavovat, že jsme s Freemu vhytli 50 000 odběratelů a já jsem si prostě řekl, tenhle den pošlu všechno, co jsem kdy chtěl skočit a bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo, právě jste viděli, že jsem hodil dalšího placáka a možná i to byl ten důvod, proč jsem vlastně z celého toho dne byl celý rudej, na tohle jsem úplně zapomněl, takže další fail, který vám ukážu, tak je fail, kde jsem byl s kámošema v kině a hrál jsem si na velkýho frajera, z toho ponaučení plyne, nikdy si nehrajte před kámošema na velký frajery, když děláte parkour, protože ne vždycky vyjde všechno podle vašich představ a může to dopadnout taky pěkně blbě, třeba takhle, běžím, prás. Jakože u tohohle failu, když jsem šel, první chyba, prostě kámoš, po který jsem šel to salto, vůbec nevěděli vlastně, co budu dělat. Prostě nevěděli, jenom jsem jim řekl, hele, zapři ho, snad to nějak dopadne. Sjela mi noha a spadnul jsem na ten koberec v kině, který není tak měkký, jo, to je prostě malinká vrstva koberce na betonu a praštil jsem si extrémně hlavou. I v tu chvíli, co sám zvedám z toho videa, je vidět, že jsem byl fakt zmatený a jako chvíli, když jsme si pak sedli do toho kina ten film, tak jsem přemýšlel, jestli nemám otřes mozku. Další fail je z Trenčína, není to ani tak fail, jdeme se rovnou na to vrhnout. Bum, přesně, teďka, viděste to, jsem nedopadnul vůbec dobře a kdyby se něco takového stalo venku, třeba že bych si neskontroloval zeď, pak se z ní odrazil a teď ta zeď spadla, tak by to mohlo dopadnout hodně blbě. Naštěstí tady všechno dopadlo dobře, takže můžeme jít na další fail. Další věc, kterou vám ukážu, nebo další video, další fail, další crash, je z gymnastické tělocvičny na Balkáně v Praze a šel jsem rondat double backo. Už jsem byl unavenější, další kravina prostě, nerozmyslel jsem si to, rozeběhnul jsem se ve vzduchu, jsem se leknul a rozbalil jsem to a dopadlo to takhle. Rozebíhám se, bum, rozbalím, prásk. Jakože já mám extrémní štěstí, že se mi vždycky ty nejhorší věci stanou takhle prostě na místech, kde mně se nic nestane. Kdyby se mi tady dostalo venku, kdybych se rozebíhal, šel ronda double backo a dopadl bych prostě ať na trávu nebo na beton, dej bože, tak to by dopadlo hodně blbě, ale naštěstí všechno se nejdřív učíme v tělocvičně, že? A já jsem pořád tady, takže pohoda. Další fail je z Free Move Campu, kde jsme měli vystoupení pro děcka. Chtěl jsem mít double kong, ronda double full. Jo? Bohužel na Free Move Campu, jak tam prostě celý dny na vás praží sluníčko, tak jsem už neměl v sobě tolik energie a dopadlo to takhle. Double kong, rondat, double full, prásk. Zase nedopad jsem úplně špatně, jediný co tam není vůbec vidět na tom videu, tak tam kam jsem dopad do toho prachu, do té hlíny, do toho štěrku nebo co tam bylo, tak tam byl šutr a ten se mi úplně takhle zaril do nohy, ale další den to bylo v pohodě, měl jsem tam akorát modřinu. OK, tak jo, tady to bude z dnešního videa všechno, řekl jsem si, že to rozdělím takhle na dva díly. V prvním díle jste viděli hlavně ty starší faily a v druhém díle part 2, který bude už brzy. Uvidíte spíš ty novější, tak jo, hoďte tady odběr, zapněte si zvoneček, hoďte tady like, sdílejte video, sledujte mě na Instagramu, na TikToku a vidíme se zase příště, mějte se a čus!